Obušku z pytle ven. V malé vesničce pod horami bydlel chudý krejčí, který se staral o tři syny. Moc toho neměl, ale nestěžoval si. Jednoho dne k ním na dvorek, kdo ví, odkud přiběhla zatoulaná koza. Nikdo se k ní nehlásil a tak se rozhodli, že se jí ujmou a budou se o ní starat. Každé ráno s ní šel jeden ze synů na pastvu. Ten nejstarší s ní chodil na sladký jetelíček, prostřední ji vodil na jitrocel a třetí ji brával dosadu na popadané ovoce. Koza se tvářila spokojeně a když se jí kluci večer ptali, jestli už má dost, mečela jako o život. Ne, jsem úplně přejedená, nadspaná až k prasknutí. A to bylo dobré znamení. Jenže když přišla noc, koza vždycky v chlívku kňourala, že má hlad že ji ani najíst nedají a ať se o ní koukají postarat, nebo že jim přestane dávat mléko. Tátu Krejčího to rozlobilo. Říkal si, že se na svoje synky nemůže v ničem spolehnout. Po další z promečených nocí došla táto vytrpělivost. Bouchnul do stolu a zavolal si všechny syny k sobě. Nedá se nic dělat, pověděl přísně. Je na čase, abyste se vydali všichni tři do světa na zkušenou. Snad si každý z vás najde nějaké dobré řemeslo a konečně z vás nebudou takový budiškničemové. Jak řekl, tak se stalo. Všichni tři synové se vydali na cestu a on zůstal v chalupě sám. Druhý den ráno odvedl kozu na čerstvou zelenou trávu. Koza toho snědla tolik, že by s ní ani stádo volů nemohlo soutěžit. Jenže v noci se zas schlívku ozývalo. Mám hlad! Já, chudinka, ani najíst mi nedají. Krejčí se plácnul rukou do čela. Takhle se to tedy má s tou hladovou kozou. Kdyby mohl, zavolal by synky zpátky, ale už bylo pozdě. Tak se na kozu rozhněval, že se rozhodl jí vytrestat. Mídlem jí namydlil bradu a oholil jí kozí bratku. Nakonec jí plácnul přes zadek a zavolal. Jen si běž, kam tě nohy povedou. My už se u nás o tebe starat nebudeme. A co bylo mezi tím se syny krejčího? Všichni tři nejdříve putovali společně, ale nic se jim nedařilo najít. Když došli na rozcestí, rozhodli se každý jít svou cestou. Nejstarší syn Tibor došel do truhlářské dílny, kde mistr zrovna hledal učedníka. Takový truhlář to je moc dobré řemeslo. Přiznejme si, že postel, stůl nebo židli budeme přeci potřebovat pořád. Ctibor měl šikovné ruce a jako kdyby ho dřevo poslouchalo, udělalo přesně to, co po něm chtěl. Jednou ho dokonce mistr přistihl, jak si se dřevem povídá. Co prý by si přálo, aby z něho vyřezal? Hm, třeba se to tak má správně dělat. Kdo ví? Prostředního syna Jiřího dovedla cesta do mlína. Mlinář právě z přistaveného vozu vykládal pytle s obilím. Jiří neváhal a šel mu hned pomoci. Mlinář se za přeloženou ruku k dílu nezlobil. A když bylo obilí pod střechou, pozval mlinář Jiřího na večeři. No a jak tak seděli u jídla a povídali si? Nabídl mu, jestli by u něho nechtěl zůstat a vyučit se mlinářskému řemeslu. A Jiří rád souhlasil. Josefa, nejmladšího ze synů, dovedla cesta k chalupě, na níž vysela cedule s nápisem Krejčí. To je přesně ono, pomyslel si. Vyučím se Krejčím jako táta. Určitě bude rád a časem budu moct převzít jeho dílnu a pracovat za něho. Vešel tedy do Krejčovské dílny, prohodil několik slov s mistrem a bylo domluveno. Uběhl nějaký čas, přesně tak dlouhý, aby stačil k tomu naučit se líp než dobře nějaké řemeslo a na třech různých místech přišlo postupně loučení. Jako první složil mistrovskou zkoušku Ctibor. Vyrobil skříň, která byla tak krásná, že by se za ní ani na zámku nemuseli stydět. Mistr truhlář pochválil Tibora za pořádnou práci a přiznal, že víc už ho naučit nedokáže. Na rozloučenou mu chtěl dát dárek jako poděkování, že byl tak dobrý žák. I přinesl z půdy malý zaprášený stoleček. Stibor se na něj moc nadšeně netvářil. Vždyť stolek si umí sám vyrobit a popravdě by určitě dokázal vyrobit hezčí. Jenže mistr mu vysvětlil, že tenhle stoleček není obyčejný, ale kouzelný. Stačí mu poručit stolečku prostři se A on hned připraví hromadu toho nejlepšího jídla. Stibor uznal, že takový stolek je víc než mistrovské dílo a bude se o něj dobře starat. Stibor poděkoval a vydal se na cestu. Za nedlouho došel k hospodě u grobiána. Byla tam zrovna veliká sláva. Tibor se přidal k zábavě a brzy se rozhodl pochlubit svým kouzelným stolečkem. Postavil ho na zem a zavelel stolečku prostři se. Ve mžiku se stolek zaplnil tím nejvybranějším jídlem a pitím. Všichni byli jak u vytržení. Jenom hospodský postával opodál. V hlavě už zpracovával plán, jak Ctibora připravit o tak zdatného kuchaře, jakým kouzelný stoleček bez sporu byl. Když Ctibor v noci usnul, hospodský se potichu vkradl do jeho pokoje. A kouzelný stolek mu vyměnil za podobný, ale obyčejný. Ráno se se Ctiborem radostně rozloučil a mnul si ruce, jak ho přechytračil. I prostřednímu synovi se dařilo. Ve mlíně zastal veškerou práci. Jednou odpoledne si Jiřího zavolal mistr, aby mu předal výuční list a potom přivedl schlívku oslíka. Dám ti na cestu svého oslíka, řekl slavnostně mlinář. Měl by se o něj řádně starat, protože to není obyčejný osel. Vždycky, když pod něj dáš ubrus a přikážeš oslíčku otřes se, nasype ti tolik zlaťáků, kolik se na ubrus vejde takový dárek Jiří nečekal. Poděkoval a vydal se domů. Cestou se ale ještě zastavil v hospodě u Grobiána. Však už měl pořádný hlad. Hostinský si ho měřil nepěkným pohledem a nejvíc ho zajímalo, jestli má vůbec čím zaplatit. Jiří se nenechal dlouho pobízet a nechal si přinést ten největší ubrus, který Hostinský najde. Pak přivedl zvenku oslíka a poručil Oslíčku, otřes se. A světe div se, přes samé zlaťáky nebylo po chvíli u brus ani vidět. Hostinský málem puknul závistí. Jiří ho pohostil lahůdkami, které připravil kouzelný stoleček a sám začal přemýšlet, jak ho o oslíka připravit. Jiří se dobře najedl, poděkoval a měl se k odchodu. To se ale Hostinskému moc nezamlouvalo a rychle k němu přiskočil s tím nejlepším vínem v celém kraji. Jiří se nenechal dvakrát přemlouvat. A schutí si s Hostinským připil. Kdyby jenom tušil, že mu hospodský do jeho sklenice nasypal prášek na spaní. Raz, dva, tři. A už se neudržel ani na nohou. Hostinský ho chlácholil, ať se nebojí, že mu ustali jako pro pana krále a odvedl ho do stejného pokoje, kde noc předtím spal jeho bratr Ctibor. Pak si to hospodský namířil rovnou do chlívku. Podíval se na Jeříkova kouzelného oslíka a potom na toho svého byli takřka k nerozeznání. Jen ten jiříkův měl na čele bílou skvrnu. Hospodský na nic nečekal, popadnul hrnec s vápnem a štětec a namaloval úplně stejnou skvrnu na svého oslíka a bylo. Ráno se vesele s bohatým hostem a vyměněným oslíkem rozloučil a poděkoval. To nejmladší Jozef zrovna šel speciální mistrovské kalhoty s Laclem. Objednávají si je bohatí páni, aby měli kam schovat svůj vypapaný pupík. Pokud je Krejčí dokáže ušít dost pevné, aby ten panský pupík udrželi, je z něho mistr všech mistrů. A to Jozef byl. Teď už umíš to samé, co umím já, řekl mu Krejčí. Klidně si můžeš založit svoji vlastní Krejčovskou dílnu. Na rozloučenou přinesl Josefovi dárek. Byl to takový úzký, plátěný pytel, který byl nahoře převázaný mašlí. Josef byl zvědavý a chtěl mašli rozvázat, ale mistr ho okamžitě zastavil. Ne, ne, uvnitř je totiž kouzelný obušek. Až ti někdo ublíží, rozvaž mašli a řekni obušku z pytle ven. Ty se o nic starat nemusíš. Obušek si z darbáky poradí sám. Pak už jen svému učni popřál šťastnou cestu a rozloučili se. Tou dobou už byli Josefovi bratři zpátky doma. Táta byl radostí celý bez sebe. Oba bratři vyprávěli, jakému řemeslu se ve světě naučili a co zajímavého je potkalo. Pak Ctibor postavil před tátu kouzelný stoleček. Přece jen takové shledání si žádá dobrého jídla a pití. Potom poručil stolečku prostři se. Jenže se nestalo vůbec nic. Ani po druhé, ani po třetí. Asi se cestou nějak rozbil, pokrčil ramenec Tibur. Zítra ho opravím. Nevadí, zachraňoval situaci Jiří. Tak si jídlo a pití koupíme. Schlívku přivedl oslíka, položil pod něj prostěradlo a poručil. Oslíčku, otřes se. Tušíte správně, z oslíka nevypadl ani jediný zlaťák. No, moc jste se toho v tom světě nenaučili, řekl smutně táta. Co naplat? Namažeme si aspoň chleba se sádlem. Tak pojďte vy dva umělci. Cestou domů se i nejmladší z bratrů Josef zastavil v hospodě u Grobiána. Hospodský koukal ze dveří a usmíval se. Poslední dny se mu opravdu hodně dařilo. Tak si řekl, že udělá první dobrý skutek ve svém životě a pozve toho tuláka na oběd. Pohostil ho kaší s párkem a sklenicí vody. Tomu přišlo pro takového otrhance tak akorát. Jozef si zatím v duchu gratuloval, jaké štěstí ho potkalo, když má plné břicho a navíc zadarmo. Ale říkal si, to nebude jen tak samo sebou. Když se s hostinským loučil, začal vyzvídat. Co prý to má v tom pytli? Josef odpověděl, že je to dárek od jeho mistra a že prý ho má rozbalit až doma. Hostinského poháněla zvědavost víc než kdy jindy a začal Jozefa lákat na čistě povlečenou postel a fajnovou snídani. Jozef souhlasil. Však ho také zajímalo, co má hostinský za lubem. Když na obloze vyšel měsíc, odebral se Jozef do pokoje, který mu hostinský tak ochotně připravil. Hostinský mezi tím pátral po stejném plátěném pytli, jaký měl Jozef. Pak se potichoučku došoural ke dveřím Josefova pokoje a poslouchal, jestli už spí. Jozef byl jako myška a spánek zdárně předstíral. Hostinský k němu přistoupil a pytel s obuškem mu rychle vyměnil. A samou zvědavostí ho ještě v pokoji otevřel. A na to Jozef čekal. Bez váhání zavolal, obušku, z ven. Nepřejte si zažít, co se začalo dít. Z pytle vyletěl dlouhatánský obušek. Rozhlédl se po pokoji a hned mu do oka padl hostinský. Nejdřív na něho podžouchle Merkel a pak mu začal nakládat. To vám byla taková smršť. Jedna rána střídala druhou. Hospodský utíkal, co mu velké břicho dovolilo. Zkoušel se schovat, ale obušek ho všude našel. Nakonec chtěl zalézt i pod postel, ale nevešel se tam. Jen jeho obrovské pozadí koukalo ven. Celý zoufalý volal, Jozefe, dám ti všechno, co si budeš přát. Jen už toho rozlítaného klacka zažen zpátky do pytle. Jozef zavalil obušku dost zpátky do pytle. Obušek se rozhlédl. Ještě jednou si plácnul do hostinského zadnice a skočil do pytle. Jozef utáhnul mašly a byl klid. Rozbolavělý hostinský Jozefovi ochotně vrátil, co mu nepatřilo. Kouzelný stoleček a oslíka. Stihnul ho také poučit, jak se s nimi správně zachází. A jen co se s ním rozloučil, zalezl do postele, aby si potom výprasku pořádně odpočinul. Jozef pospíchal domů, protože se na tátu hodně těšil. Jaké ale bylo jeho překvapení, když se v chaloupce shledal také se svými bratry. A že si měli co vyprávět. Společně pak uspořádali velkou slavnost pro celou vesnici. Kouzelný stoleček nabízel jen ty nejlepší dobroty a pití, oslík natřásal každému zlaťáky, kolik si jen přál a obušek, ten zůstal uložený ve skříni, dokud ho zase nebude potřeba protože nikdy nevíte.